Ahoj, vítám vás u nového videa. My tady máme středu, venku je krásných minus 24 stupňů. Já vás zdravím takhle z auta, protože jsme na výletu do Benfu. Je tu s námi Majda stále. Takže pokračujeme vlastně v rámci týdne. Vy jste viděli první vlog z první půlky a teďka začíná druhá. No a plán je takovej, že chceme dojet do Benfu, tam si dáme oběd a pak bychom chtěli vyjet gondolou nahoru na Sulphur Mountain. Na obědě, já jsem si dala sendvič, on teda tady má celý kombo, nějaká kinovo-zeleninová polívka, grilovaný sendvič a ještě kukýska. Je tu neskutečná zima, ale pořád je tu teda nádherně. Tohle se neomrzí. Že? Ale ta zima trochu vyhrává, uznávám. Čau! Dorazili jsme ke stanici gondoly, jdeme si koupit lístky. Těšíme se, ale zároveň se bojíme, jaká bude nahoře zima, protože už jako s tím, jaká je zima tady dole, tak nahoře, to je teda myšlenka, nahoře, to bude jako ještě hustější. Odpověď na naši otázku přišla dříve, než jsme čekali, jako 10 stupňů je hustý rozdíl. Jedeme! Kabinka není vyhřívaná, jsme zjistili. Vlastně nechápu, proč jsme si vůbec mysleli. Mysleli, že by byla. Ano, tohle je to slavné místo. Ondra pamětník. A Majda to viděla na videích vlastně. Takže všichni víme, o co jde. Zde nám ten pták ukrad chleba. A odletěl někam tam pryč. A teď přichází odměna, zasloužená káva. Máme kafíčko, máme sušenky a máme výhled. To je kýč. Tak už sedíme zase v autě, rozmrzáme. Shodli jsme se, že paradoxně je teda tady dole větší zima než nahoře, ale asi je to tím, že nahoře ještě svítí sluníčko a tady už je to celý ve stínu. No a plán je takovej, že než pojedeme dom, tak se zastavíme ještě na jezeru Minnewanka ho pokouknout. Historický okamžik, stojíme na Minnewance. Jako důkaz tady je kus odhrabaného sněhu a je vidět ten led. Je to tak. Pozor, nespadni! No, přesně. No, jak je vidět to sluníčko, jak tady zapadá, to je nádherný. Krásný místo. Nádherný. Tady mě v létě hrozně štvalo, že jsme nemohli na té Minnewance si půjčit nějak loď, nebo se pro ní prostě sjet. Projet. A tak zase jeli jsme na jiných lodích. No, ne na Minnewance. Ne na Minnewance. Sedíme v autě směr Calgary a shodli jsme se, že dneska večeři vyzvedneme ve V-Burgeru, že máme chuť na nějakou pořádnou prasárničku, takže teď akorát naše největší dilema je, co si tam dát, jestli wrapy nebo burgery, kroužky nebo hranolky a tak. Ale shodli jsme se s Ondrou, že asi my si dáme k jednomu meníčku cibulový kroužky a k jednomu hranolky, takže to řeší dost potíží. A vidíme, co k tomu lidi. Sen se stal skutečností. Máme tady burgery, kruhy, ještě jsme si pak objednali kuřecí nagetky, nebo jako a la kuřecí nagetky na vyzkoušení. Bude to dobrý? A dáváme si k tomu pivečko z Jasperu. Je tu čtvrteční ráno, respektive dopoledne, dneska jsme si přispali a budeme si dělat takovou větší snídaní. A máme tady máslíčko, humus, sýr, salám, nějakou zeleninku, toustíky, rašídový máslo a marmeláda. A k tomu ještě Ondra udělal kafíčko. A dneska máme v plánu, jak říká Majda, velké plány.
Takže dneska to bude takový jako pohodovější den. My teďka vyrážíme do města, kde jednak se chceme stavit v Home Depotu. Máme tady tašky plný lahví a kartonu od mlíka a takhle. Takže to se stavíme vrátit a potom jedeme do centra. Chceme Majdě ukázat ještě Millennium Bridge, kde nebyla, a knihovnu. To jsou takový dva poslední resty v rámci Calgary, co jsme ještě neviděli nebo kde jsme nebyli. A pak bychom se stavili na nějakým pozdějším obídku, no a pak se uvidí. Malej dodatek, ten most není Millennium Bridge, ale Peace Bridge. Já prostě tomu říkám tak, jako je ten most v tom Londýně, no. Těsně vedle. A z pozdního oběda, jako venku, jak jsme byli u toho Peace Bridge a pak u té knihovny, my jsme tak mrzli, zase jak sněhuláci prostě, zmrzlí asi všechno, zmrzlí prsty u nohou, u rukou, neskutečnost. No ale pak, jak jsme byli na tom jídle, tak my jsme si s Majdou dávali mac and cheese a to bylo fakt skvělý. Jako hrozně sytý jídlo, že ani jsme to nebyli schopni teda dojíst. Ale bylo to vynikající. No a teďka už jsme doma a máme takový special program. Bylo to pro Ondru překvapení, protože Ondra bude mít za chvíli narozeniny. A my jsme si říkali, když tady je Majda, takže to prostě oslavíme, že toho využijeme a uděláme takovou jako malou party. Tak jsme to pro něj měli jako překvápko, došli jsme nakoupit nějaký občerstvení a budeme dneska slavit. A první část oslavy je samozřejmě zákusek a kafičko. Koupili jsme nějaký takový, jako to jsou, jako malý koláčky, vanilkový s jahodovou polevou. My máme s Majdou napůl, Ondra má takhle celý. Kafičko si k tomu samozřejmě dáváme. A musím vám ukázat, co Ondra dostal od Majdy. Tyhle úplně skvělý koupelový bomby z Laše. A přijde mi to dobrý, jak je to takhle na tom talířku, tak to vypadá fakt jak nějaký dezertíky. A máme tu druhou fázi našeho občerstvení a to jsou jednohubky s alávajíčkovou pomazánkou, tou samou, co jsme měli na Silvestra a na tom šedé rajčátka. Zdravím vás v pátek, my jsme dneska dojídali tu pomazánku ze včera k snídani. No a teďka už jsme vyrazili opět do hor, další pokus. Dneska tam má být teplejc, nějakých minus 9 stupňů, což je fakt oteplení a fakt teplo, ale zas proti tomu tam má sněžit, takže to si člověk prostě nevybere. Tak uvidíme, jak nám klapne počásko. Máme v plánu se zastavit v Kenmore a v Banffu, protože to je jedna z takových posledních možností. Majda už zítra odlítá totiž. Poslední dva dny, takže hrozně to uteklo a říkali jsme si, že prostě ještě ten poslední den takhle využijeme k výletu. Jsme na obědě v Kenmore, v našem oblíbeném podniku a já jsem si dala tady curry, který vypadá úplně senzačně z tofu. A tady je, to je batátová polívka se zázvorem, že jo? A burrito? Jo. Vegan burrito. To jsem tady měl, myslím. Mm. Tohle je roztomilost dnešního dne. No tak ten je nejvíc rozkošnej. Vyrazili jsme ven na procházku. Procházíme se tady po Kenmore, po takový tý asi ode mě už dost známý cestičce, která je úplně luxusní. Je pravda, že dneska ty hory nejsou až tak dobře vidět, ale i tak si to moc užíváme, je to krása. Naše první kroky vedly na kafíčku. Venku teda dost sněží, ale má to svý kouzlo, je to fakt krásný. Ale teďka sedíme teda v kavárničce a čekáme na kafíčko. Na kafíčko dorazilo, ale je v papírových kelincích. To je prostě věčný boj, že i když si to jako vezmete tady, že to není to go, tak často vám to stejně hodí do těch jednorázových obalů, když si neřeknete extra ohrniček. Zulíny to made. Asi jo, no já nevím, čím by to bylo jiným. Asi obsluha je dneska spruzilá prostě.
přesouváme se jenom o kousek dále, jdeme na Beaver Tails, taková tady klasika kanadská, sladký langoš. Tak jaký to je? Jsme na mém oblíbeném mostě, ale nic moc tu není vidět, protože normálně tamhle je obří kaskádová hora, pak takhle je výhled na řeku a na další hory. A tamhle je Randl, ten trochu prosvítá. Přesunuli jsme se na poslední bod dnešního programu a to jsou sirný prameny. My už jsme tu byli asi 3x, 4x možná, ale v takovýhle zimě jsme to neviděli. Takže jednak se chceme jít podívat dolů do té jeskyně krásný a pak si projít i ty chodníčky venku. Dorazili jsme domů, zapálili jsme v krbu a jdem si dát véču. Bude to pečivo a nějaký mazadla k tomu, humus, máslo, salám a pak tyhle ty sýry. A pak tady ještě máme talíř zeleniny. Teď jsem zapomněla, co je za den. Sobota. Sobota ráno a dneska je to speciální den, protože Majda odlítá. Takže, no, smutný příběh, tak jsme si říkali, že si uděláme takovou hodně, hodně hezkou snídaní. První chod budou bagely s avokádem, sýrem a rajčátkama. A druhý chod, koho by to překvapilo, máme tady donaty, pro který Ondra doběh ráno. Vypadají krásně. Jsme na letišti, Majdo! Čau! Majda odlítá. Takže Majdu jsme teďka vyhodili na letišti a náš další program je, že to neuvěříte, jedeme do Apple Storeu, protože pokračování mýho příběhu ohledně telefonu je následující. Já jsem vám delší dobu nedávala žádný update ohledně toho. Myslím, že poslední, co jsem říkala, je tak, že se povedlo dostat ten telefon do Čech a že bude probíhat reklamace. Takže reklamace v Alze proběhla. Hrozně komplikovaně, musím teda za sebe říct, že reklamace na Alze je to nejhorší, co může být podle mě. Fakt to bylo špatný, ale nakonec to zreklamovali a jejich řešení té reklamace bylo výměna za nový telefon. A nám už to bylo divný, protože ten můj model se prostě teď už nevyrábí a neprodává. No tak každopádně to můj taťka vyzvedl. První alarmující jako věc bylo, že to nebylo ani v krabičce, jenom v nějakém igeliťáku telefon. No a čekali jsme, až poletí Majda za náma, že by mi ten telefon přivezla. Takže Majda ho přivezla, my jsme ho zprovoznili, no ale zjistili jsme, že tam nefunguje Wi-Fi. Že prostě se to vždycky připojí, odpojí, pak to nejde prostě vůbec připojit, Wi-Fi to nevidí, takže asi je tam něco špatně s Wi-Fi anténou. No a psali jsme to do Alzy a tam jako nás poslali do háje, že už to jako v záruce není, ten vlastně původní telefon a na ten novej, že žádná záruka není. No, takže je to na nás vlastně to nějakým způsobem vyřešit. Naše řešení teda je, že teďka jedeme do Apple Storeu a poprosíme, jestli by to nějak diagnostikovali, co je teda přesně za problém a kolik by stála oprava. V KFCčku tady mají nově veganský box, takže jsme ho museli vyzkoušet při čekání, než na nás přijde řada v Apple. Jsou v tom hranolky, pak takový a la kuřecí nuggetky a pak ještě hambáč. No myslím si, že ohledně jídla ve fast foodech vegani o moc nepřicházejí, protože koukněte, jak to jako vypadá. Prostě. Hlohel. Není to úplně sexy. My jsme dorazili domů. Výsledek návštěvy Apple Storeu je hodně, hodně vtipný, protože jejich odpověď byla v podstatě: já vím, co s tím je to rozbitý. Prostě pán nám řekl, že je to vadný kus, že nám dali prostě chybný výrobek a že je to vada na té nějaký základní desce, prostě hardwareová, co mi to připomíná, že jo, to už byl i ten telefon předtím. A že tohle to se neopravuje, protože to je starý model a je to velký problém, takže je to telefon na odpis. Takže to bylo hodně vtipný. Taková jako absurdní situace, že vlastně vy dostanete
novej telefon jakože výměnou za ten starý, ale ten, co vám dají, je vadný, je chybný. A vy už nemáte šanci to nějak dál řešit, protože tím, jak my jsme reklamovali ten předchozí telefon na konci záruční doby, tak ta záruční lhůta se nijak neprodlužuje a když je řešení reklamace výměnou za novej kus, tak tam není ani žádná záruka na opravu, nic, prostě je to nulová záruka, což je docela takový paradox, no. Takže já si ten telefon jako nechám, budu ho dál používat, aspoň se z něj dá volat a psát SMSky, tak to považuji za pozitivní a je to vlastně progres od předchozí varianty, kdy jsem měla telefon s černou obrazovkou. Takže chce to brát pozitivně, můžu telefonovat a psát SMSky. No, každopádně, dneska už nic jako zásadního dělat nebudeme, chceme večer koukat na Matrix 1, protože jak jsme nedávno byli na té čtyřce, tak nás to úplně nabudilo se podívat na tu původní trilogii, takže to je dnešní plán a já se s váma chci pro tohleto video rozloučit, dejte mi vědět, jak se vám líbilo a budu se těšit zase příště. Ahoj!